Pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 535, linky F7, dopravce České dráhy, do stanice České Budějovice s odjezdem ve 12 hodin 21 minut, bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Attention please. Delay announcement. The intercity train number 535 service EX7 operated by České dráhy Chicago and České Budějovice departing at 12:21 is delayed by 25 minutes. The delay may change. Prosím pozor, vlak Intercity číslo 535, linky X7, dopravce České dráhy, do stanice Tábor a České Budějovice s odjezdem ve 12 hodin 21 minut z provozních důvodů dopravce nejede. Prosím pozor, vlak Intercity číslo 535, linky X7, dopravce České dráhy, do stanice Tábor a České Budějovice s odjezdem ve 12 hodin 21 minut z provozních důvodů dopravce nejede. Prosím pozor, vlak Intercity číslo 535, linky X7, dopravce České dráhy, do stanice Tábor a České Budějovice s odjezdem ve 12 hodin 21 minut z provozních důvodů dopravce nejede. Prosím pozor, vlak Intercity číslo 535, linky X7, dopravce České dráhy, do stanice Tábor a České Budějovice s odjezdem ve 12 hodin 21 minut z provozních důvodů dopravce nejede. Prosím pozor, vlak Intercity číslo 535, linky X7, dopravce České dráhy, do stanice Tábor a České Budějovice s odjezdem ve 12 hodin 21 minut z provozních důvodů dopravce nejede.